jak čitelné toky, tak finanční toky jsou produkty mimozemské rasy, vedené Mardukem neboli asyrských bohů. Tady tyto finanční toky, tím průtokem skrze buňku člověka, existuje fonosférická planeta, skrze kterou se odehrává ovládání hlasem. Tady tyto finanční toky, tím průtokem skrze buňku člověka, vytvářejí fonobuňku u každého člověka, v každém člověku. Každý člověk má fonobuňku, buď to slabší nebo silnější, nebo aspoň její základy. Mluvím tedy o té fonobuňce, kterou vytvářejí tady tyto elektromagnetické finanční toky, které jako zdroj vycházejí od někud z mimozemské sféry. Jsou koncentrovány u tajné vlády tohoto světa a tam tedy distribuovány na základě současné elektromagnetické situace Země i jiné, tedy situace Země a člověka i kosmu do buňky člověka a v rámci té buňky člověka a sítě potom buněk člověka každého jednotlivce. Oni tady tyto toky vytvářejí fonobuňku. A nebo alespoň její základy. Člověk, který tu fonobuňku má silnou a má silné ego, tak ten je automaticky sluhou tajné vlády tohoto světa. Nemusí se tady tímto sluhou a distributorem tajné vlády tohoto světa stát vědomně. Ale já to vnímám tak, že někteří lidé to již mají vědomně, nebo alespoň polovědomně, a nebo alespoň částečně tuší. A skrze tady tuto síť fonobuněk v lidském kolektivním těle a vědomí, jak jsem již řekla, nelze oddělovat kolektivní tělo člověka a kolektivní vědomí člověka a navíc tady tato elektromagnetická fonobuňka, ona je vytvářena někde mezi, vlastně v mezikosmickém prostoru člověka, té jeho tedy buňky a tam je tedy to jasné propojení a spojení. Fonobuňka je propojena s fonosférickou planetou. Říkám s fonosférickou planetou, nikoliv s fonoplanetou. Proč mluvím o fonosférické planetě? Nikoliv pouze o fonoplanetě. Vysvětlím v průběhu dalšího povídání. Existuje fonosférická planeta, skrze kterou se odehrává ovládání hlasem.
Existuje fonosférická planeta, skrze kterou se odehrává ovládání hlasem. Tady tuto fonosférickou planetu pro ovládání hlasem a pro ovlivňování vibrací rybského hlasu používají asyrští bohové. Hlasový projev je další součást falešného mýtu stvoření. Jako v biblické Genesis, kdy Bůh údajně řekl, budiš světlo a bylo světlo. Bůh, náš Otec, stvořil ve vysoké, jasné sféře, v té nejvyšší. A tam prostě nebyla tma, aby říkal, budiš světlo. Kdo ovládá fonosférickou planetu, ovládá fonobuňku. Vraťme se ale k fonobuňce. Skrze tady tuto fonobuňku potom ta mimozemská entita, stejně jako tedy tajná vláda tohoto světa, může člověka a celé lidstvo nebo skupiny lidí nebo rodiny terorizovat. A to nyní tedy, když mluvím o fonobuňce, konkrétně tedy hlasem toho člověka, který žije sluhou tajné vlády anebo i polosluhou, nebo nějakým způsobem již zmanipulován a nebo alespoň do určité části zrobotizován. To znamená, že jestliže vy se s tím člověkem setkáte a těch lidí už je hodně, tak on vás svým hlasem může ovlivnit, terorizovat, dostanete skrze ty fonokódy v jeho hlasu informace, co si můžete dovolit dělat a co nesmíte. A skrze tady tuto fonosíť potom jsou ovládány i vlády, finanční organizace, podnikatelé. Často tedy ti podnikatelé sami jsou už tady tito sluhové. Takže skrze ty kódy v tom hlase, skrze tu sílu, ten potenciál toho finančního toku, ten člověk, který mluví s vámi, tak si vůbec to nemusí uvědomovat. On si třeba uvědomuje, že s vámi manipuluje v rámci svého podnikání. Ale neuvědomuje si všechny ty kódy v tom svém hlase, které tam má. Neuvědomuje si, že je tedy již tím, kdo má silnou fonobuňku a že se podílí na finančních a realitních operacích, které jsou ale řízeny z mimozemské oblasti, mimozemskou entitou, která k tomu využívá tajnou vládu tohoto světa a tato tajná vláda tohoto světa k tomu opět využívá základní čtyři ty finanční magnátské rody, které zase již potom využívají ty konkrétní rody, ty pro nás viditelné. Ovšem ty základní čtyři rody, nebo možná jeden z nich, se mohou krýt již s některým nám známým rodem, ale nemusí.
Já nemám mluvit konkrétně, nemám na nikoho tedy ukazovat. Ani nechci. To znamená, že ta tajná vláda tohoto světa, takto, že skrze tu fonobunku ten člověk, když mluví s vámi, tak vás může úplně vysát. Vysát váš elektromagnetický potenciál, co se týče toho záznamu vašeho přínosu pro život, protože my, jak se pohybujeme tady, tak každý máme také záznam, to je ale jiná buňka toho našeho přínosu tady pro život na planetě. A někteří lidé to mají i jako přínos pro kosmos. Kdy tedy pro to uchování života a proto, aby ten člověk, který tady tento potenciál toho přínosu má, značný, tak aby tady byl uchován a měl proto podmínky, aby ta planeta ho nevyhodila ze své sítě, aby neumřel, nebo aby nebyl v takových podmínkách, že by prostě ta jeho služba planetě a kosmu byla minimalizována. Tak k tomu slouží éterická stříbrná buňka, která má informace o našem původu. To vysávání probíhá na dvou úrovních. Jedna ta úroveň probíhá tak, že ten člověk vás vysává nebo může vysát jakoby do balónku, já to vidím jakoby do takového balónku, vlastně on ti navkuje ten balónek. A ten balónek se v podstatě při přepínání a zapínání realit, které tajná vláda neboli mimozemská rasa Marduk dělá, mění i v žárovku, i o té žárovce budu mluvit za chvíli. A ta druhá rovina je, že z vás tedy vysává, že z vás vysává váš záznam a také i váš potenciál pro přínos, o vašem přínosu pro život, pro dobro a blaho této planety a vůbec tedy případně i kosmu. Prostě vysávám ven z té elektromagnetické lidské sítě vaši přítomnost. To, co je tedy ve vás negativního nebo nespracovaného pro vysoké obranné duchovno, tak dává tedy do toho balónku, který mění žárovku. A to, co je ve vás přínosného, tak vysává ven z elektromagnetické paměti lidské sítě. Ten člověk je tedy, co se toho svého přínosu týče, vyhozen z těch záznamů lidí. A to takovým způsobem, aby lidé, kteří nejsou vyhozeni z té elektromagnetické sítě, jeho vyhození alespoň podvědomně vnímají. A je vsunout na takovou tu hladinu mapy té tajné vlády tohoto světa, kdy ona vás může potom realitně rozporcovat a nebo tedy i vymazat z těch existenčních světových příjmů.
ti lidé, kteří jsou přínosní, tak již nejsou v dosahu té fonobuňky. Rozvíjí se u nich úplně jiná fonobuňka, ta, která je řízena tedy fonoangelskou a archangelskou a vysokogalaktickou, bych řekla takovou kartotékou, lépe řečeno fonotékou. A především tedy u duchovních lidí, milujících Krista a kteří mají spojení s Kristem, tak již tam tedy jde ten princip loka. Nebo bych mohla říct raději princip logose. Čili hlas je velice důležitý, ta fonobunka je velice důležitá. Já se tedy k tomu vrátím. Ten člověk je tedy, co se toho svého přínosu týče, vyhozen z těch záznamů lidí. A to takovým způsobem, aby lidé, kteří nejsou vyhozeni z té elektromagnetické sítě, jeho vyhození alespoň podvědomně vnímají. My jak se pohybujeme tady, tak každý máme také záznam. To je ale jiná buňka toho našeho přínosu tady pro život na planetě. A někteří lidé to mají i jako přínos pro kosmos. Kdy tedy pro to uchování života a pro to, aby ten člověk, který tady tento potenciál toho přínosu má, značí, tak aby tady byl uchován a měl proto podmínky, aby ta planeta ho nevyhodila ze své sítě, aby neumřel, nebo aby nebyl v takových podmínkách, že by prostě ta jeho služba planetě a kosmu byla minimalizována, tak k tomu slouží éterická stříbrná buňka, která má informace o našem původu. Tak se vrátím, takže on je tedy takto vysán. Bych řekla takovou kartotékou, lépe řečeno fonotékou. Významným faktorem v působení finančních toků jsou realitní fotony. Je tedy nyní čas, abych se o nich zmínila podrobněji. Ve videu reality tajných vlád 3 jsem vysvětlila, co to jsou substráty. Já jsem na začátku mluvila o substrátech. Substráty a finanční toky, to je něco úplně jiného. Nejdříve tedy působí ty finanční toky a až potom tedy skrze substráty, díky té fonobuňce, se vytvářejí realitní fotony. Takže to řízení, ty příkazy působí tak, aby ty substráty kombinovaly. No. Ty substráty to jsou určité částice s určitými informacemi a skrze tu fonobuňku, skrze ty hlasové, které potom projeví tady v této D3, jsou ty substráty řízeny tak, že prostě se přihazují a skládají do určité mozaiky. Opět jak v kolektivním vědomí člověka, tak v kolektivním těle člověka. To je propojeno, že jak pořád zdůrazňují, to je interpole takové. A tady toto umožňuje
fotony, skrze které ta mimozemská rasa působí. A tady skrze ty realitní fotony již se kryje ta působnost tajné vlády této země a tajné vlády tohoto světa. Takže dojde tedy k tomu, že vzniká realitní foton. To je radiace reality, která při třeba vyjednávání mezinárodních smluv nebo podnikatelských smluv, i když jdete do zaměstnání, vykonáváte práci, nějaký úkol, tak v rámci tohoto realitního fotonu, toho mimozemského, anebo tedy, kde má ten podíl ta tajná vláda tohoto světa, ale já stále tedy zdůrazňuji, že i tam je vlastně ten hlavní nadřízený, tím hlavním nadřízeným je ta mimozemská rasa. Takže se vytváří tedy realitní foton, který tím, že se používá ta fonobunka v lidech, kdy i ten člověk, který má jenom slabou, tak tomu podléhne, je na té mapě, na té hladině, té fono hladině, tak ona vyzáří a úplně překryje rozumové vidění těch lidí a oni vnímají prostě tu realitu takovou, jakou ty mimozemštěné chtějí, co se těchto kutyče. Ale jak říkám, tam se jednají o ty elektromagnetické toky, které působí tím strachem také. Je to ovládání strachem. Takže ta realita se tam prostě rozzáří, přehluší jakoukoliv jinou zkušenost a platí pro ty lidi zúčastněné na tom rozhodování pouze ta realita toho realitního fotonu. Toho realitního fotonu. Toho pro ně speciálně vyzářeného realitního fotonu. Toho pro ně speciálně vyzářeného realitního fotonu. Realitní foton ovlivňujeme také, jestliže posíláme přání do vesmíru. To je totiž také vytváření vlastní reality. Nemůžeme si vytvořit realitu a jak jsem řekla, realitou je i splnění přání, aniž bychom k tomu nepoužili ostatní lidi. Čili aniž bychom s těmi lidmi nemanipulovali, nebo aby s těmi lidmi někdo na náš podnět nemanipuloval. Pokud někdo chce vyhrát v loterii, tak ta výhra je vždy na úkor někoho jiného. A pokud někdo chce získat za partnera člověka s takovými vlastnostmi, tak je to také manipulace, ale těch druhů přání je samozřejmě mnohem více. V každém případě dochází tedy k zásahu do realitní fotonové sítě a k synchronizaci
na základě vidutého fotonu a úhlu fotonu se zřetelem na člověka, který to přání vyslovil. Nebezpečím pro toho člověka je, že on v sobě tu žárovku rozžáví. Nebezpečím pro toho člověka je to, že on tu žárovku v sobě rozžáví. A i když má pocit, že jemu je dáváno, tak de facto z něho je realitně dáváno. Pro realizaci reality mimozemské vlády. Já jsem se zmínila o výhře v loterii, to je tedy výhra volbou čísla. Tady toto je velmi nebezpečné. Přát si, aby konkrétní los zvítězil, tedy to číslo konkrétního losu, to je již vstup do číselné mřížky a do číselné ozvěny. A to je tedy již situace, kdy ten daný člověk je používán na praktiky mimozemské rasy, o kterých ale budu tedy mluvit až v jednom z dalších videí.
co se těch duchovních lidí týče, tak pokud jsou slabší, tak i oni se stávají obětí toho realitního fotonu, že jsou pro jeho stavbu a rozšiřování použití, ale zejména tedy lidé, kteří jsou naprosto neduchovní a mají tu fotobunku silnou. Takže stane se tam tedy to, že rozáří se ten realitní foton a ten potenciál té vaší reality, pokud nejste chráněni a vyjmutí tady z toho zásahu do vašeho života a do vaší reality, tak oni vezmou i ten realitní potenciál a udělají z té vaší reality obal toho svého realitního fotona. Takže ono to potom vypadá, že ten realitní foton, on má spoustu obalů, nakonec je to složeno třeba z každého člověka. A zase jak je jako orchestrace, kdy on jako, když máte mapu se spoustou žároviček, tak si tam zapnou tu účast té vaší reality na tom, ale hlavně ten potenciál pro tu realitu, pro vysílání té reality si vezmou třeba i z vás. Jak jsem mluvila o tom vysávání do balonku, Pokud se nedokážete dostatečně bránit, nebo nejste na dostatečné úrovni, takže pro tu sílu té reality, pro tu přesvědčivost, vlastně oni tím vytvářejí úplně jiný prostor. Je to prostor BH3. Je to jiný prostor než je D3, ve kterém se tedy tady rozhoduje. Jiný prostor než je D3, ve kterém se tedy rozhoduje. V té D3 se to potom odrazí jako reálně, že? Ten výsledek tady těchto rozhodnutí. Ale pro to přesvědčení, že to je tak, že ta realita je taková, tak si tedy vezmou ten váš realitní potenciál a udělají tedy z něho jeden z těch obalů toho fotona. Takže ten foton potom disponuje vícevrstevnou realitou a podle toho, jak ho mimozemská rasa Marduk řídí, naviguje, tak promítá žádanou realitu. Někdy ji promítá do všech lidí, někdy do jednotlivce. Někdy orchestruje a rozkládá nebo promítá ty reality podle potřeby do skupin lidí, do situací. Je to prostě orchestrace. Speciální vysílání tady této reality je v noci a také při jakémkoliv nezvládnutí emocí. Realitní foton je vytvořen z radiace lidské krve, jako ta jeho samotná struktura. Mluvím o samotné struktuře toho realitního fotonu. I v Novém zákoně je zaznamenán Ježíšův výrok. Tento Ježíšův výrok.
tajemství života je v krvi. A my tady máme také dračí krev. Teď jenom trochu odbočím. Před časem se mne někdo z vás ptal, co tedy ti útočníci z kosmu vlastně chtějí. Míněno ti útočníci, kteří útočí během posledních 2 let. A já jsem na to odpověděla, chtějí lidskou krev. Takže ten realitní fotón potom může být jeden obrovský nebo spousta mini, tedy realitních fotonů, jak oni tedy vždycky dokáží operovat v prostoru lidského vědomí a lidského těla. A tím mohou potom samozřejmě ovlivňovat i výzkumy vědecké, že? Kdy prostě ti vědci potom, kteří nejsou schopni přijmout vyšší inspiraci, tak přijímají tu inspiraci tady v rámci toho realitního fotonu. Vícevrstná realita se promítá do vědomého snu i do nevědomého snu a vícevrstevná realita. Sen také potom vytvořený už sen bere zpět do fotonu nebo promítá zpět do fotonu, odvádí ho, odvádí tady tu realitu toho snu zpět do fotonu. Je tedy důležité si uvědomovat, že finanční toky působí i ve snu, kdy je člověk bezbranný. Samozřejmě není sen jako sen. V některých snech se může projevit vysoké duchovno, nebo člověk může načítat v kódech určitou situaci, nebo tedy i se zapojenou intuicí může vnímat, co se skutečně děje, a nebo také, co tedy se může stát. Tomu, co se může stát, abych raději nepřikládá váhu. Rozhodně ne tedy váhu v tom, že se to tak stane, pokud ta informace není vyloženě pozitivní. Pozor také na lucidní snění. S realitními fotony operovaly některé starověké egyptské pyramidy a manipulaci s realitními fotony převzali ty tajné magnátorské rady. Starověký Egypt útok realitními fotony prožil. Asyrští bohové, čili ta mimozemská rasa pod jménem entity Marduk, napadli nejdříve starý Egypt a Sumer. Pokud se ovšem na to dívám z hlediska výčtu známé historie a
známých starověkých civilizací asijských a afrických. Ale z hlediska číselných toků, o kterých budu mluvit, jak jsem řekla, v jednom z dalších videí, to napadení země a napadení lidstva na zemi žijícího probíhalo jinak. Musela bych také mluvit o slunečních dynastiích, které se podílely na vzniku slunečního fotonu. Dělám jenom malou odbočku. Musím tedy říci, že dnešní sluneční foton začíná být jedovatý. Při této příležitosti upozorňuji, že sluneční fotony, které jsou obsaženy i v našich žárovkách, jak je máme zde v D3, vytváří podobu naší a všeho. Zatímco realitní fotony vytváří podobu naší reality a toho, jak tedy jsme jí účastní. Vnímání naší reality určují realitní sluneční fotony. A připomínám, že tedy Marduk, mimozemská rasa Marduk, mi byla ukázána jako čtvrtá sluneční dynastie. Musím tedy k tomu také poznamenat, že vnímám naše slunce, jak ho vidíme, jako jedno ze sluncí ve sluneční zemské oblasti. Čili existuje sluneční oblast, kde je více sluncí, více slunečních realit. Důležitou roli při vnímání mimozemských jevů hrají sluneční fotonové úhly, které například umožňují někomu vidět anděla nebo jinou nadpřirozenou bytost. Problém je, že mimozemská rasa Marduk dokáže tyto sluneční fotonové úhly různě nastavovat a lidi, nad kterými už má plnou moc anebo částečnou, může zjeveními, která těm lidem promítá, tyto lidi klamat. Existuje také měsíční zemská oblast, kde je více měsíců. Existují také měsíční fotony a měsíční úhly, těmi se také budu zabývat. Ale ne v tomto povídání. Důležité jsou také viduté a duté fotony. Viduté fotony působí jako zrcadlo, o tom později. Jak jsem tedy mluvila o fotonové realitě, tak přece jenom již tady máme realitu andělsko-lidskou, která je tady zajišťována skrze tu platformu andělů védů a ušlechtilých lidí,
kdy anděle védové zprostředkovávají kontakty ušlechtilých lidí, kteří mají nějaké realitní programy a už tedy to angelsko-lidské vnímání reality, takže je to tady ta velká pomoc, je tady zasunutá realita již angelsko-lidská. Kdo jsou anděle védové, tak o tom mluvím na několika videích. I o koberci dobra mluvím na několika videích. Tu platformu, na které se tedy setkávají s pomocí andělů védů lidé na úrovni tedy reality ušlechtilosti a propojení projektu, to znamená i vzájemného toho silového propojení toho realitního potenciálu, tak tady tuto platformu jsem nazvala Koberec dobra. Je to kratší a je to takové, má to švih podle mě. Takže tady toto tady k této realitě. Jinak tady jsem mluvila o té fonobuňce a o tom ovládání lidstva hlasem, kdy tedy už hlasy lidí, ale dnes je to tedy už více lidí, dnes už tedy žel, jsou to davy lidí, skrze jejich hlasovou membránu ta tajná vláda tohoto světa. A v podstatě tedy skrze ní ta mimozemská entita ovládá finanční trhy i tedy tu mapu finančních dějin lidstva a finančního teroru lidstva. Já jsem na některých videích, ale také před chvílí, mluvila o tom, jak se tedy té fono realitě bránit, anebo té realitě, která jde přes tu fono buňku bránit. Je spojení s Kristem, spojení s tou ušlechtilou částí svého já. To znamená vstoupit do svého duchovního srdce. Kdo to nedokáže, tak do svého nitra. Uvědomit si lásku. Uvědomit si lásku ke každému člověku. Ke každému tvoru, ke každé bytosti. A nechat plynout. Neupadnout do hlasového stereotypu,
kdy ty kódy toho hlasu může uchopit kdokoliv a použít, vtáhnout do té fono hladiny. To znamená vyvarovat se stereotypních vln. Jestliže nám něco vychází ze srdce, anebo je to alespoň spojeno s ušlechtilým citem, nebo s ušlechtilou myšlenkou, tak se toho nikdo nemůže zmocnit. Nesmí tam být tedy ta emoce. A to vždy je jiné. Nevstoupíš do stejné řeky. Člověk, který je spojen s Bohem, vydává vždy jinou vibraci. I když třeba ta její kvalita jako výška je stejná, ale je to vždy jiné, protože Bůh není tedy statický. To znamená, nikdo předem nemůže předpokládat, jako intenzitu světelné záře, jako hloubku, jako barvu, jako podobu. Každou sekundu sekundy váš hlas a vyzařování vůbec vaše může mít. Jednak když je to vysoké, tak se toho už zmocnit nemůže. A slovem vysoké mám na mysli kvalitu, nikoliv výšku jako geometrický rozměr. Ale je to tedy také pro uvědomění si, co děláme špatně, jestliže mluvíme v určitém stereotypu hlasovém. Ten samozřejmě rytmus řeči určitý stereotyp má, že on souvisí také s naším dechem a s jinými ještě okolnostmi, když mluvíme. A ten hlasový projev, to zabarvení toho hlasu, i když jakoby je stejné, tak když vychází z nitra a ve spojení s Bohem, tak má neustále proměnlivé hlasové kódové frekvence. A slovem vysoké mám na mysli kvalitu, nikoliv výšku jako geometrický rozměr. Takže takového člověka nelze ovládat přes fonosférickou planetu a fotobuňku s ní spojenou. Nevyzývám tímto k hlasové přetvářce, k jakékoliv přetvářce, ani tímto nevyzývám ke kreativitě v hlasovém projevu. Vyzývám k upřímnému, hlubokému vztahu k Bohu a k přenesení tohoto vztahu do vztahu k lidem a k uvědomění si, co lidská řeč je. Ochrana vychází z tohoto jmenovaného. Kontrolujte si, jak mluvíte, jestli ten hlas máte posazený, že vám jde ze srdce, anebo z nějaké psychické situace, z vaší situační psychické hladiny. Takže lidé, skrze které jsou používány ty fonotérory, tak mohou tedy potom ve spojení tedy s tou svojí radiací v realitním fotonu způsobit, že se vytváří antisvět. A podle zabarvení
těch lidí, kteří jsou do toho zapojení podle různých činností, tak vůbec tedy i podle toho, jaké substráty a ty vlny světových částic jimi procházejí, protože nám všem, jak jsem říkala už dříve, na několika seminářích procházejí ty světové částice, které vlastně vytváří svět a vlny, tedy vlny a částice, které vytváří svět. A když tedy jsou zneužívány, tak se začínají objevovat v podobě těch substrátů. A lidé, kteří dovolili, aby ty jejich substráty byly použity tedy k rozbití reality tady tohoto světa, někteří tedy se obávám i vědomě a také různými pokusy, tak se podílejí na vytváření antisvětu. To znamená paralelní světy, ale s jinými, s opačnými kódy, než jak je tedy původně povolilo duchovno vysoké. A sem jsou tedy potom do těchto antisvětů vtahování. A v tom našem zajetí kvantových mechanismů působí zákon, co tebou prochází, tím jsi, a vítězí v nás, co je silnější. Jestli je silnější to boží, to andělské, a nebo to negativní, ať tu negativní vlnu posílá kdokoliv. Egyptské nejstarší pyramidy i bosenské pyramidy chrání proti těmto vlnám. Nebo lépe řečeno, chránili proti těmto vlnám, protože už nejsou aktivně používány. Ty pyramidy svojí stavbou působí automaticky, ale já je vidím také jako stroje, které se pro speciální tajné aktivity spouštějí. Skrze viduté fotony vnímám, že z některých pyramid vylétávaly do vesmíru speciální stroje, které fungovaly na principu jemnohmotného elektromagnetismu a vidutého fotonu. Vraťme se ale k povídání o antisvětech. Tady dochází k reakci v rámci tedy hranic pro vývoj člověka ve světě a ve hmotě. A dochází tady k zrcadlovému fotonovému efektu, kdy ten, kdo způsobuje změnu reality jiného člověka až do takového stupně, že ten člověk je vymazán nebo mazán
v lipském kolektivním realitním vnímání, tak sám potom takový člověk, který to způsobuje, nakonec mizí v antisvětě. To, co prožívají ti lidé, kteří jsou takto napadení tady těmito fotonovými realitními magnáty, jak mě to nyní tedy nepřichází do vědomí, že ti fotonoví realitní magnáti jsou teda ti, kteří disponují technologií, skrze kterou tady toto mohou provést. Tak to, co oni těm svým obětem nebo pokusným králíkům takzvaným způsobují, je, aby jim nebyly dodávány existenční zdroje postupně. Aby je lidé prostě přestali v náboji vnímat do takové míry, že ty zdroje pro dokonce někdy i základní existenci vysychají. Takzvaně tedy vysychají. Není tam náboj, aby ten člověk, který je oběť těchto realitních magnátů, fotonových magnátů, není tam ten náboj, aby oni ho vnímají a aby mu dodávají. Takže ten člověk postupně mizí z reality kolektivního vědomí. Samozřejmě tam tomu napomáhají i magie a černá magie, kterou provozují jiní lidé, nezávisle tedy na těchto fotonových realitních magnátech. Také manipulativní technologie, techniky a psychotronické a podobné zbraně a podobně umožňují a usnadňují zmíněné útoky. Ale tady tito lidé jako oběti potom tedy končí jako bezdomovci a často si sami vezmou život nebo zešílí a nebo tedy zemřou na nějakou nemoc. Tím nechci říci, že všichni bezdomovci nebo lidé, kteří spáchají sebevraždu nebo umírají na nemoc nebo v neštěstí, jsou tyto zmíněné případy. Také tím nechci říci, že všichni lidé, kterým se daří dobře, nebo kteří dokonce disponují většími financemi, jsou nástrojem mimozemské rasy. Nic se nelze chápat černobílá. Také zde platí karmický zákon, to znamená trestná a nebo obětní karma.
tady tyto lidé, kteří to způsobují, tady tyto realitní fotonové magnáky, ale se potom ztrácejí v antisvětě. Tak, jak vymazali, anebo se snaží vymazat svou oběť z paměti lidstva v rámci lidského kolektivního realitního vnímání, tak je přitáhne antisvět a antisvět to již v tom termínu je v tom pojmu antisvět. To znamená, že lidstvo si je přestává pamatovat, ale i po skončení tohoto světa, protože ten antisvět trvá i po skončení tohoto světa. A je to problém, který zatím není řešen. Člověk, který se dostane do antisvěta, ten zmizí z paměti světu a tudíž nemůže se již dostat do žádného světa. Historie zlata, počátek zlata sahá do aktu stvoření člověka. Od té doby zlato prodělalo podivnou, ale i podivuhodnou historii. Zlato v jeho magické hladině bude postupně odebrána moc. Jednak se tak děje v rámci výstupu z kvantových mechanismů a to se může dít a to se může odehrát díky oběti Krista a těch, kteří ho následovali a následují.